Kriticky se vyjadřovali čelní představitelé České strany sociálně demokratické v Ústeckém kraji Jiří Paroubek a Petr Benda k některým krokům chystaným novou vládou Petra Nečase. Škrty v rozpočtech jednotlivých rezortů mohou mít podle jejich slov zásadní význam na rozvoj země. Jiří Paroubek v této souvislosti zmínil také jeden z nejpalčivějších problémů Ústeckého kraje, dostavbu dálnice D8. K programovém prohlášení, pokud jsem se na to díval, tak tam není žádný problém. Tady je problém, pokud je o tu D8, tady je problém u pana ministra Bárty, který říká, že prostě na to nejsou peníze a který zdroje, které by měl najít, ať už úvěrech Evropské investiční banky, nebo ve vydání obligací, nebo například formou uplatnění metody partnerství veřejného a soukromého sektoru, nebo prostě jinou metodou, tak, aby ty klíčové komunikace, klíčové pro rozvoj národního hospodářství, ke kterým patří dálnice D8 a nepochybně, aby tuto cestu hledal a našel. Tak pan ministr ji prostě nehledá a mluví o tom populisticky, že je potřeba škrtat a že je potřeba vyhladovět stavební firmy. To je sice hezké, šéfy nevyhladoví, no ale tohleto, ten jeho postoj, kdy nebudou mít tyhle ty firmy práci, byť na to mají uzavřené už svoje smlouvy, tak ve svých důsledcích bude znamenat propouštění tisíců pracovníků a problém na území Ústeckého kraje, protože pokud se nebude stavět, no tak je to špatně a ti lidé nebudou mít práci ve stavebních firmách a budou doma. Dlouhodobým trnem v oku sociálních demokratů jsou poplatky ve zdravotnictví. Zpráva o chystaném zavedení 200-korunového poplatku při návštěvě lékaře specialisty nezůstává z jejich strany bez odezvy. Každým specialistou má být jiný lékař než lékař praktický. Já už si nevím, co o tom myslet, podle mě je to už podraz na lidi, na obyčejné lidi, na seniory, na mladé lidi, kteří startují do života, zakládají rodiny. Je to nemorální věc a je to věc, která je absolutně v rozporu s politikou, s názory sociální demokracie i názory mojí osoby a nelze nic jiného, než tím nesouhlasit a tvrdě proti tomu to bojovat. Radní Ústeckého kraje Petr Benda dále uvedl, že by bylo chybou šetřit rovněž v oblasti kultury a sportu. Co se týče oblasti sportu a kultury, je to to stejné, pokud kultura a sport nebudou mít peníze, lidi nebudou sportovat, lidi se nebudou věnovat kultuře, umění, nebudeme mít vrcholové sportovce, nebudeme mít špičkové umělce a naše země v těchto oblastech prostě začne ztrácet na země nejen v Evropě, ale i ve světě a je to obrovská chyba. A nejde pouze o profesionální sportovce nebo umělce, jde o lidi, kteří sportují běžně, každodenně, kteří se tomu věnují v rámci svých volnočasových aktivit. Často jsou to i dobrovolníci a k těm bychom se neměli takto chovat a k těmto tyto problémy bychom měli řešit jinak.